Dobrý den. Sportu zdar, pane. Čím posloužíme? Víte, já jsem úplný začátečník. Jo, sportovec začátečník. Tak bych od vás chtěl trošku poradit. Jako do čeho se pustit? Do jakého sportu? Do čeho se pustit? No tak, já jsem o tom dlouho přemýšlel. Já nemusím moc dlouho, já už jsem vás potipoval. Pane, copak? Šachy kapesní za 150 korun. Oh. Sednete si s nějakým pánem v parku, na férovku si to tam rozdáte. Ale šachy ne, ty jsem hrál doteďka, z toho mám varikózní stav konečníku. Jo. Ne, ne. Podívejte, já bych se rád pustil do něčeho opravdu jako takovýho. Mně by se tak nejvíc líbil golf. Golf. Co říkáte? Víte co, ona jedna věc je líbit a druhá věc je, jak by vám to šlo. No, že? To chci právě poradit, no tak. On totiž to je náročný sport, u toho nachodíte strašně kiláků, jo? No, a no, pak vás to... při prvním odpalu klepne pepka a hotovo, že? Oh, čili... ne, to snad. Čili trváte na golfu. No jo, já bych to přece jenom s tím golfem zkusil. No. Kolik pak máte peněz pro začátek? A kolem 5000. 5000? Výborně, tak to je ta čepice tady. Model Tiger Woods. Co? Pardon? Čepička stojí 5000? No ale zkuste si ji, pane. No to... Prosím, no je to úplně obyčejná. Čepice, no takovou dostanu u pumpy za pár stovek. Samozřejmě, u Větnamce za stovku, ale... No vidíte to. Nepustí vás v tom na golfový hřiště. A proč? Páč, musíte mít takovouhle značkou. Ale prosím vás, je to kost trávníku a ještě tam jsou díry. No. Tak nemusel byste mít značkou čepici v případě, že byste trénoval někde na poli, že? To no! Jako... A vidíte, to mě nenapadlo. No jo? Teď já mám docela velký kus pozemku, tam bych to mohl zkusit. Jo, čili to byste ušetřil za golfové boty, páč byste hrál asi v holinkách. No... Ale je tady jeden problém. Co pak? Vy potřebujete hole a na těch holích nám to naskáče. Hole? Víte co, golfová hůl na každý úder jiná. Železo, jo, drive. Čili... Jo, to je pícha každýho golfisty. Ono se to hraje s holema, že jo? To právě teďko ke mně přišel známej. Manželka za ním přišla a říká, hele, kdybych náhodou umřela, tak ty by si se znova oženil? A on říká, ne, asi ne. A ona, a proč, jako tobě se nelíbí v manželství? A on, jo, líbí. No tak oženil by ses nebo ne? A on, jo, tak jo. A ona, no tak to je hezký teda. By si tady sundal ty moje obrázky a dal by si sem ty její, viď? Já. On říká, no asi jo, no. A ona, jsi tady válel v té naší posteli, jo? On říká, no tak asi bych nekupoval jinou postel kvůli tomu, že jo? A ona, no pak bys jí dal ty moje golfový hole? On říká, no já ti bíbli na hovno, ona je levák, že jo? Takhle, jo? Páječtě, to si musím zapamatovat. No já jsem taky levák. Jste taky levák. No. Tak si to rovnou zkuste, když jste levák. Helete, já vám dám železo. Pardon. Abyste vypadal jako Montgomery, starý. Jo, to mi jako... Vy jste bez brýlí, koukám, víte. Helete, já vám dám míček radši tyhle. Aha. Jo. Zkuste si takový odpal. Odpálit. Jeden odpal. Napal mě. A vidíte? Teda, to byla šupa, co? No, tak mi to radši dejte no, zase. No, vidíte, jak mi to jde. Až tady no. Mám mozo. Říkám, ty hole, to je docela pro pardon, jo? No, to je moje. Tak, jo. Takže... Poslyšte, nešlo by to nějak zjednodušit s těma holema? Já nevím, no. Takovou nějakou syntetickou, víte? Syntetickou? Se kterou bych mohl začít od začátku až do konce. No, měl bych nápad jeden, hleďte, pro vás jedině. Tadyhle dětská hokejka za kilo. No, no vidíte. Jedna hůlka, volítaná. A, to se mi líbí. Jsem ukrad na Bulovce, víte co, tak. Ono, patovat se s ní dá, když si na tom poli zvrknete kotník, jak to otočíte, máte berle. Jo. Jsme na nějakých 250. 150, říkáte, 150, beru, 150. To se mi líbí, 150, tady takže, máte. Kšiltovku, tohle benzínky to... a hurá na to. Děkuju vám moc krát. Golfu zdar a golfu zvlášť.